Ahoj, moje jméno je Tomáš Eisler a já vás chci pozvat na kurz, který se jmenuje Silné stránky a chtěl bych v tomhle krátkém videu vysvětlit, proč vzniknul, proč jsme ho vyrobili, co by vám ten kurz mohl dát a jaký má zhruba formát. Já neměl nikdy v zásadě příliš, myslím jako většina lidí, vyjmenovat své silné stránky formou takových těch podstatných jmén, jakože zorganizovaný, time management, dobrý s lidma, vedení lidí, takovýhle ty termíny. Ale když jsem s tím chtěl pracovat, když jsem těchto věcí chtěl dostat víc do života, tak mi to jakoby nešlo. Já jsem věděl intuitivně, co mi jde a co mi nejde, ale jakože, že bych těch věcí, které mi jdou, uměl dělat víc, tak to mě prostě nešlo. A tak jsem hledal, jestli ve světě existuje nějaká metoda, která by tohle pomohla člověku zařídit. A znáte to, když hledáte, tak v zásadě najdete. Já před pár lety jsem narazil na myšlenkovou školu, která se na silné stránky dívá jako na činnosti. Jo, že si představíte, že váš život se stává z činností. To je v podstatě hromada činností. Z nichž některé ty činnosti člověka posilujou, silné stránky, a některé ty činnosti člověka oslabujou, slabé stránky. Nabíjejí, naplňujou, dělají ho šťastným, bavějí ho. A na druhou stranu ho vysávají, frustrujou, nebavějí, odkládá to. A tuhle metodu já jsem na sobě otestoval. Musím říct, že jsem si dokonale přeorganizoval život. To znamená, že mám pocit, že už pár let trávím čas děláním toho, převážně děláním toho, co mě opravdu naplňuje. A věci, které mě frustrovaly, tak se mě prostě díky této metodě hodně do velké míry podařilo ze života dostat. A samozřejmě, když to takhle zafungovalo, tak jsem se rozhodl to vzít poprvé na kurzy, na cestu kolem světa, což je náš takový dlouhý kurz. A první test byl takový neslaný, nemastný, ale druhý už byl lepší, třetí ještě lepší, čtvrtý parádní. Až jsme se poprvé rozhodli udělat tyhle ty silné stránky, to bylo v roce 2011 poprvé. Sešla se skvělá parta, ty lidi zamakali na sobě a možná je ještě krátký čas, ale zatím, co mám informace, tak jim to prostě neuvěřitelně funguje. A to jest, proč tohle to vzniklo? Protože existuje metoda, pomocí který si velmi snadno, řekl bych, můžete doslova přerovnat život, dostat do něj výrazně víc činností, které vás posilují, baví, naplňují, a dostat z života věci, které člověka frustrují, vysávají a dělat nechce. Je to velmi praktický, uchopitelný pro člověka z našeho světa, že se s tím dá pěkně dělat. Co z toho kurzu můžete dostat? Co si z toho můžete vytáhnout? Všechno záleží na tom, co do toho dáte, jo? Protože jsou to v podstatě 4 setkání, s tím, že to první je dvoudenní, kde ten první den si věnujeme té metodice a vyladění souvislostí, jo, proč silný, proč slabý a tyhle ty věci. A pak každý další setkání jsou v zásadě jenom experimenty a cvičení na to, aby se člověk na svoji osobnost dokázal podívat z různých úhlů pohledu, aby dokázal líp se poznat, líp zjistit, co jsou ty detailní parametry toho, co ho fakt bere, co ho zajímá, aby dokázal ty činnosti z té velké hromady prostě najít. Protože ono to není tak jednoduché, jestli jste to někdo zkoušeli, víte sami. A výsledkem teda toho společného půl až 3/4 roku je za prvý to, že si člověk osahá tu metodiku, to, že víte, jak to udělat, máte konkrétní nástroj. Člověk, řekl bych, že je výrazně všímavější, že si všímá detailů toho, proč ho určitá činnost, proč je určitá činnost silnou stránkou a někdy zase slabou. A třetí přínos si myslím, že je ten, že člověk se na svět začne dívat pozitivně, že jakoby se procvičí v tom sledování toho, kde se daří. Takže tolik. V podstatě tohle jsem chtěl říct. Pokud vás tohle zajímá a oceníte práci ve skupině, je to skupinová práce těch lidí, loni nás bylo 15-16, myslím, je to pro skupinu 10-12, myslím si, že je ideální.
skupina lidí, která se navzájem podporuje, dávají si zpětnou vazbu. Tak pokud vám vyhovuje práce ve skupině, nebo jste ji třeba ještě neskusili, ale chcete ji zkusit a chtěli byste si přerovnat svůj život, dostat do toho života víc těch pozitivních věcí, silných stránek a v důsledku toho se živit tím, co vás baví, protože ono to k tomu spěje, je to, ten kurz pomáhá najít ty vaše dary, ten talent a vášeň. A máme tam taky odsázek, který se věnuje tomu, jak se těma věcma živit, jak do toho dostat tu ekonomickou stránku. Takže pokud je tohle vaším cílem a vyhovuje vám skupina a nejsem já vám jako průvodce nepříjemnej, tak se zkuste přihlásit. Mějte se hezky a těším se na vás. Ahoj.